new team colleagues and more team colleagues who he can at least give a bit of copy during his training, because he's trying to push the style that is really useful and really good. But as you can see, these are the mistakes that are causing him the chance to be in the semi-final run. He would need great team colleagues, and such as, for example, Jiří Prskavetto, Ondřej Tuka, to improve his skills. It seems like he's truly paddling alone and not having a chance to truly be supported by other partners and paddle with someone who you can learn from. Right now, because of the mistake in the gate number 17, he's out of the game for securing the post in the semi-final round category K1 man. Number 38, Sergey Maymistov, representing Russia, Tim Maxeiner and Manuel Munch are those who are waiting for their start in the second qualification round. Startovní čísla 38, 37 a 36. Uvidíme, jestli budeme pozorovat další vylepšování času. Sergej Maymistov, to je závodník z Ruska, který teď ztrácí na mezičase 90-31. Taková je aktuální situace pro tohoto závodníka, který teď ale má také dvě trestné vteřiny na branci číslo 17, tak jak ho ohodnotili brankoví rozhodčí. Je to hodně divoké, je to hodně divoké a ukázalo se to také v branci číslo 18. Tohle to není cesta do semifinále mistrovství Evropy. Do finále pak bude postupovat ze 30 závodníků 15, to bude to velké finále, které uvidíme také v programu mistrovství Evropy. V každém případě mezi 30 celkově a mezi 10 teď ve druhém kole se musí dostat kajakáři, kteří nechtějí chybět v další části programu mistrovství Evropy ve vodním slalomu. Německé barvy hájí také tým Maxeiner, závodník, u kterého jsme už v prvním kole říkali, že je to muž, který se nedokázal v posledních letech probít do německé reprezentace, v každém případě dokázal už opakovat vyhrát německý šampionát.